V tomto okamžiku byl třetí do stih dnešního programu Cena Messenger Handicap čtvrté kategorie. Na 1200 metrů od startování hned po startu jde do vedení Rabbit Lope de Vega, sledovaný na bariéře Harveyem. Na třetí pozici začíná do stih Parketa, je to ale hodně kompaktní. Osmičlenné startovní pole s Parketou, její stájový kolega Muffin, a ve středu pole také Tagugo, těsně za ním potom následuje Demon King a pole uzavírá Stride Whisky, před kterou se propadl Tagugu, ve středu pole ještě Monte Cristo, 800 metrů do cíle a osmička aktérů se blíží do cílové roviny za vedení dvojce Rabbit, Lope de Vega a Harvey, za nimi na třetí pozici znějšku Muffin, na čtvrté pak následuje Parketa, pátý znějšku Demon King a dále Monte Cristo, Tagugu a Stride Whisky. Posledních 500 metrů do cíle po bariéře se Harvey dostal do čela do stihu, na druhé pozici teď Monte Cristo útočí na Harveye, vepředu je také Parketa, stále ještě i Rabbit, Lope de Vega a znějšku Muffin s Demon Kingem. Posledních 300 metrů do cíle Parketa se teď propracovala vedle vedoucího Monte Cristo. Na bariéře stále ještě Harvey a útočí také Tagugu, nízko zatížený. Nicméně teď je to Parketa před Monte Cristem a Tagugu s Harveyem. Parketa s Janem Rájou je v čele dostihu a zvítězí. Parketa je první, druhý opět zpátky Harvey, třetí buď Monte Cristo nebo Tagugu a pátá Stride Whisky. Viděli jsme dnešní třetí dostih, kterým byla Cena Messenger, sprinterský handicap čtvrté kategorie na 1200 metrů. Zatím neoficiálně v tomto dostihu triumfovala klisna číslo 4 Parketa ze stáje Filip s jockeyem Janem Rájou.